Tohle je představení, tohle je můj nový kanál, jmenuji se Kuba a tenhle kanál budu natáčet, nebo pokusím se, že budu natáčet aspoň 5krát do týdne, protože fakt nemám čas. Tohle Nokia 3310 funguje úplně normálně, akorát nemůžu najít nabíječku, tak možná se podívám ještě někam, třeba na půdu se podívám, jestli to tam nemám. Nebo se můžu podívat tady do kufru. Tak tady není. A mám tady úplně jiné věci. On tady starý telefon. Takový ten ještě do té sítě. Tady mám ještě Samsung tablet, který si možná, ale možná rozděláme v příštím videu. Tak ahoj!